Takže ahoj děti a vítejte u dalšího dílu karanténního pořadu Učí Smaška. Projeli jsme českou meziválečnou literaturu a podle komentářů byl větší zájem o české 19. století než o světovou meziválečnou literaturu. Takže tedy pokračujeme v českých zemích v 19. století. A jelikož 19. století bylo nejdelším stoletím v historii a trvalo od roku 1779 až do roku 1914, tak musíme 19. století začít už v 18. století. To dává smysl. Na konci 18. století totiž došlo ke dvěma celkem zásadním událostem ve světě. Jednak vznikly Spojené státy americké, které se vybojovaly nezávislost na Velké Británii, což byla první velká rána pro ten evropský kolonialismus. Protože vlastně Evropa tak nějak vykořisťovala zbytek světa pomocí násilí. A jednak taky v roce 1789 vypukla ve Francii revoluce, která svrhla krále Ludvíka XVI. A taky vyprodukovala dokument zvaný Deklarace práv člověka a občana, který, ač nedokonalý, nezahrnoval mimo jiné práva žen, ani neřešil otroctví, ale přeci jen předznamenal zánik feudálního systému. V němž má ve společnosti absolutní moc církev a šlechta. To samozřejmě neznamenalo, že by šlechta a králové přišli ze dne na den o moc, ale jejich vliv se zmenšil a rokem 1779, tedy někteří historici datují počátek jednak toho dlouhého 19. století, ale jednak i samotné moderní doby. A tu moderní dobu doprovázela řada společenských či technologických trendů. V první řadě postupně docházelo ke stále větší liberalizaci společnosti. Řešily se otázky lidských práv, rovnosti lidí před zákonem a podobné problémy, které byly ve středověku nebo raném novověku nemyslitelné. No, dále došlo k takzvané průmyslové revoluci v průběhu 19. století, kdy díky technologickému pokroku a novým vynálezům vyrostly tisíce nových továren nebo manufaktur. A lidi se kvůli tomu hromadně stěhovali za prací, z vesnic do měst. A ten starý feudalismus byl definitivně nahrazen kapitalismem. Jinými slovy, pomalu přestávalo být důležité to, s jakým titulem jste se narodili, ale důležitější roli hrálo, jak dokážete otáčet peníze. A tahle situace se někdy nazývá taky divokým kapitalismem. Protože o lidských právech se sice diskutovalo, ale zas tak moc se to s nimi nepřehánilo. Takže lidi ve výsledku zas si tolik nepolepšili. Protože místo toho, aby dřeli celé dny za mizerné peníze na poli, na zdravém vzduchu alespoň, tak dřeli celé dny za mizerné peníze v továrnách. No a jelikož neexistovaly samozřejmě žádné regulace, tak museli často pracovat i děti a neexistovala nějak omezená pracovní doba. Že? Takže lidi pracovali, že? 16 hodin denně. Tak. Ale přes všechny tyhle problémy se lidem v 19. století žilo obecně přece jen o maličko lépe. A zároveň pokračovaly snahy některých politiků či intelektuálů o napravování třeba právě té zoufalé situace v továrnách a dalších společenských problémů. A pokud jde o nějaké zásadní myšlenkové směry, tak ještě z 18. století zůstala živá samozřejmě idea toho takzvaného osvícenství. Tedy myšlenka, že lidstvo se má řídit rozumem, vědou a usilovat o myšlenkový a technologický pokrok. To se vám dneska může zdát jako samozřejmost, ale středověká Evropa se rozumem tak úplně řídila, dávala přednost náboženským výkladům fungování světa. A pokud jde o technologie, tak že když se podíváte na stav Evropy v 6. a v 16. století, tak se to za těch tisíc let vlastně moc nezměnilo. No, jasně, že střelný prach nebo knihtisk společnost někam posunuli, ale vůbec se to jako nedá srovnávat s pokrokem, který přineslo osvícenství. A hodně lidí tvrdí, já teda ne, ale třeba jo, Steven Pinker, že osvícenství zůstalo dominantním myšlenkovým směrem dodnes. I když se samozřejmě hodně proměnilo. No a v 19. století získaly na významu i některé další myšlenkové či ideologické koncepty, které jsou velice živé i v dnešním světě a ve středověku nebo raném novověku buď neexistovaly, nebo hrály mnohem menší roli. V první řadě se jednalo o to rozdělení politického spektra, které známe, používáme dodnes, jo, na levici a na pravici, nebo na konzervatismus a progresivismus. A ve filozofii se objevila řada osobností, mezi nimi dvě
asi nejvlivnější, které zkrátka celkem měl zásadní vliv na události 20. století a vlastně mají zásadní vliv dodnes. Tedy jednak Friedrich Nietzsche, který v mnohém nechtěně inspiroval německé nacisty, a jednak Karl Marx, který zase inspiroval ruské i jiné komunisty. A taky se začalo objevovat něco, co dřív skoro neexistovalo, a sice národní uvědomění. Hrdost na vlastní národ, na jeho dějiny a literaturu nebo jazyk. To je opět něco, co sice tak nějak jako existovalo i ve středověku, mezi šlechtu a vzdělanci, ale obyčejný člověk ve feudální společnosti se neidentifikoval jako ani tak svou národností, jako spíš tím, kterému šlechtici musel sloužit. A tohle nám může posloužit jako takový pěkný nacionalistický oslý můstek ze světa do českých dějin nebo do českých zemí konce 18. a počátku 19. století. Protože se tady v důsledku osvícenství a nově objeveného patriotismu začal pomalu a nenápadně rozvíjet společenské hnutí, kterému dneska říkáme národní obrození a které se nám i v rámci literatury táhne vlastně skoro celým 19. stoletím. A ono se to jako dělí různě, někdo dělí národní obrození na 3 etapy, někdo na 4, no, ale prostě můžeme říct, že skoro celé 19. století, že pořád zůstávala aktuální nějaký ten zápas českého národa o vlastní existenci a o podobu jazyka a národní literatury. No a jak asi víte z dějepisu, tak už od 16. století vládly v Čechách Habsburkové. A oni vládli předtím, ale od 16. století už de facto nepřetržitě. A především v 17. a 18. století tady úplně jako nefrčela čeština. A na úřadech se mluvilo německy. Stejně tak pro většinu obyvatel měst bylo přirozenější mluvit německy. A čeština se omezovala spíš na venkov. To ale neznamená, že by česky nemluvili i vzdělaní lidi ve městech. Jen to prostě nebyl úplně standard. A taky to neznamená, že by česká literatura z doby baroka neexistovala, nebo byla nějak špatná, jo? Naopak. Pokud na to někdy vyjde čas, tak si můžeme udělat i epizodu nebo dvě o barokních autorech. No, protože třeba takový, že jo, Bedřich Brýdal, Felix Kadlinský, Adam Michna z Otradovic, nebo Anna Vitanovská, no, ti všichni napsali nebo pozbírali texty, které zkrátka mají literární kvalitu. I když bývá to období českého baroka často démonizované. No, k čemuž ostatně přispěli i ti čeští národní obrozenci, o kterých dneska budu mluvit. No, ale teda, když se začali objevovat ti první takzvaní obrozenci, nebo když se začali objevovat ve větších číslech, že oni existovali vždycky, tak jejich cílem nebylo ani tak jako obnovit češtinu jako jazyk, který by se užíval oficiálně a kterým by se psala jako velká literární díla nebo vědecké spisy. Ale spíš to byli lidi, kteří měli studium češtiny jako hobby. Nebo jako akademický obor. No. A jelikož na konci 18. století vládli v českých zemích dva takzvaní osvícení panovníci, že? Marie Terezie a Josef II., tak to byla pro snahy obrozenců ideální doba. No. Nemusím vám určitě vysvětlovat všechny ty osvícenské reformy, jako zavedení povinné školní docházky, zrušení nevolnictví, toleranční patent, že to do nás ve škole hustí už od základky. Ale první obrozenské snahy vycházely z činnosti různých jakože vědeckých společností, tedy organizací fungujících ve velkých městech, kde si spolu zkrátka chodili povídat chytří lidé. A jak se blížil konec 18. století, tak se ti chytří lidé stále častěji povídali o české historii a českém jazyce. Jo, jedna taková společnost sídlela v Olomouci a jmenovala se Societas Incognitorum, to nemusíte vědět. A druhá sídlela v Praze a jmenovala se Královská česká společnost nauk, to byste měli vědět. Češtině se ale věnovali i na univerzitě ve Vídni, jo, kde učil češtinu Jan Václav Pohl. Ale toho neměli čeští obrozenci moc rádi, protože on češtinu spíš kazil, než zlepšoval. Nebyl to zas tak dobrý učitel nebo češtinář. A prováděl to takzvané brusičství. O tom jste taky určitě slyšeli. Tedy, že se snažil z češtiny uměle odstraňovat cizí slova, především germanismy samozřejmě, a nahrazoval je vlastními slovy, jako které sám vymyslel. A obvykle to byly dost jako zvláštní tvary, složeniny, které se neuchytily. Pokud jde ale o osobnosti národního obrození, které dneska už jako uznáváme jako skutečně významné pro český jazyk, dějiny a literaturu, tak asi musíme začít jednak u Gelázia Dobnera,
A taky u jeho padavana, Josefa Dobrovského. Gelasius Dobner proslul jako zakladatel něčeho, čemu se tehdy říkalo kritický dějespit. Ale dneska bychom spíš řekli, že se jako první autor po hodně dlouhé době díval na české dějiny skutečně odborně a kriticky a snažil se z nich vymítit různé nepravdy, nebo polopravdy, nebo i vyložené nesmysly, které do nich po staletí vkládali různí autoři z různých důvodů. Protože ono se samozřejmě zdá, že historie je jednoduchá věc, že? Protože dějiny se prostě nějak udály, takže by se zdálo, že prostě stačí si ty dějiny přečíst a naučit. Jenže problém je v tom, že především ze starších období nemáme moc pramenů a ani ty prameny, které máme, nemusí být spolehlivé. Že určitě znáte to klišé, že dějiny píší vítězové, ale nejenom vítězové, protože zkrátka při psaní dějin, stejně jako i při psaní literatury, se projevují různá ideologická východiska historiků. A k tomu dochází často i nevědomky. Zkrátka, pokud vám bude psát, dejme tomu, knihu o dějinách papežů nějaký zarytý katolík, tak bude nejspíš tíhnout k tomu ukazovat životy papežů v příznivějším světle. No, zatímco pokud bude psát dějiny papežů nějaký zarytý ateista, tak zase bude spíš tíhnout k tomu poukazovat na jejich chyby. No a Gelasius Dobner se věnoval především kronice české od Václava Hájka z Libočan. Ta vyšla už v roce 1541 a dlouho byla považovaná za nejlepší zdroj informací o českých dějinách. A byla oblíbená i v době baroka, protože byla na jednu stranu proti Německa, což se líbilo Čechům, ale zase byla pro katolická, takže nevadila církevní cenzuře. No a Dobner se snažil prokázat, že Hájkova kronika obsahuje spousty nesmyslů a neměla by se brát jako seriózní zdroj informací o českých dějinách. A obecně se Dobner o Hájkovi vyjadřoval, myslím, na svou dobu dost ostře. Že je to sedmi lhář, že je nutné smít jeho špínu z českých dějin a tak podobně. A já na tohle dílo ani období nejsem odborník, spíš naopak. Ale pokud vím, tak Dobner měl pravdu v tom, že kronika je nepřesná. Ale na druhou stranu to není Hájkova chyba, protože on ani neměl v úmyslu nejspíš napsat pravdivé dějiny, ale spíš jako historickou fikci. A nebyla jeho chyba, že jeho potomci tu knižku chápali doslova. My prostě taky doufám víme, že historii první republiky bychom se neměli učit podle seriálu Četnické humoresky nebo Vyprávy, nebo já nevím, kde se odehrává za první republiky. Každopádně Gelasius Dobner prokázal, že Hájkova kronika není historicky přesná a stanovil tak nějaký precedens poctivé vědecké práce. A toho, že o dějinách máme psát pravdivě, i když se nám ta pravda třeba nelíbí, nebo je pro český národ v některých ohledech ostudná. No a Dobnerův žák, Josef Dobrovský, ten přejal metody svého učitele. No, ten byl ještě jako proslulejší tou přísně vědeckou a kritickou prací a snahou zbavit se jakýchkoliv ideologických předsudků. Ale on se spíše než na dějiny českých zemí zaměřoval na dějiny české řeči a literatury. A v první řadě napsal rozsáhlý a podrobný spis o staroslovenštině, kterou teďka řešíme i v další sérii na potítku, že? I když on se mylně domníval, že staroslovenština byl prajazyk Slovanů. No, nebyl, že? Ale nemohl mít všechno na první pokus správně, Dobrovský. A rozpracoval taky německo-český slovník. Jeho dvě vrcholná díla se jmenují v českém překladu Zevrůvná mluvnice jazyka českého a Dějiny české řeči a literatury. Opět tyhle dva názvy musíte znát. A když jsem zmiňoval, že první obrozenci měli češtinu spíš jako zálibu nebo studijní obor, tak to platí především o Dobrovském. Protože on nevěřil tomu, že čeština kdy bude produkovat vědecké či literární texty, ale spíš mu šlo o to, aby se zachovala alespoň nějaká česká lidová tvorba. Nebo aspoň tvorba určená běžným čtenářům lidovým. Tak. A samozřejmě teda, jak Zevrůvná mluvnice, tak i Dějiny české řeči a literatury byly napsané německy. Protože čeština na tak odborné a stylisticky náročné dílo prostě nestačila. A ta kniha o staroslovenštině, kterou jsem zmiňoval, tak ta je napsaná pro změnu latinsky. No a ještě bych měl k tomuhle úvodu do národního obrození zmínit dvě jména. Jednak Františka Martina Pelcla a jednak Karla Ignáce Thama. A Pelcl byl Dobrovského kolega a kamarád, stejně jako on se věnoval dějinám českých zemí, jazyka a literatury. Byl to první profesor češtiny na Pražské univerzitě.
Jo. Mimo jiné se psal třeba tu takzvanou novou kroniku českou, jo, která měla za cíl právě jako napravení těch faktografických chyb v té staré Hájkově kronice. Ale věnoval se i české gramatice a prozódii, teorie verše a básnictví. A pokud jde o Karla Ignáce Táma, tak ten byl oproti těm třem dneska jmenovaným autorům o dost radikálnější. Jo? Nešlo mu jen o vědu, ale také o politiku. A jeho nejznámější knížka se jmenuje, krásný název, Obrana jazyka českého proti zlobivým jeho útrhačům. A v ní se Tám snaží vysvětlit, proč je čeština důležitá v praktickém životě. A nejenom teda v akademickém prostředí. Takže i na úřadech, v kostele, v literatuře. On tam mimo jiné docela dobře vysvětluje, že třeba v armádě je dost napitel, když na nějakého českého sedláka, který pořádně neumí německy, křičí v bitvě nějaký rakouský důstojník a chudák sedlák voják neví, po kom má střílet. A tak a samozřejmě jako národní obrození měl od počátku své problémy nebo slepé uličky. Jo, mimo jiné ty zmiňované brusiče, kteří se snažili češtinu vylepšit vymýšlením prapodivných novotvarů. Tohle se zmiňuje často, že jo? To je hlavně známé díky té scéně z televizního zpracování FLVka Jiráskova, kde tam ten brusič vymýšlí ty příšerné tvary, jako klapko, břinko, stroj místo piana a tak. Ale. A kromě toho, když už mluvím o těch slepých uličkách, tak začalo probíhat i jakési separatistické národní obrození i na Moravě, jo? Kde se dneska už asi zapomenutý František Dobromysl Trnka pokoušel vytvořit samostatný moravský jazyk. Nechtěl ho odvozovat z české literatury starší, ale z moravských dialektů. Což se mu očividně nepovedlo. Jo, ale je to zajímavé, protože jako, vemte si, že i dneska zkrátka existují lidi, kteří třeba říkají, že je vlastně škoda, že národní obrození proběhlo a že by bylo jednodušší, kdyby jsme prostě měli jako mateřštinu němčinu, že by jsme se líp vyznali ve světě. A zároveň vemte si, kdyby se dějiny odehrály jinak, tak by třeba prostě byli lidi, kteří by říkali, jakože jaké to je štěstí, že proběhlo i moravské národní obrození a že dneska máme ty dva samostatné jazyky, češtinu a moravštinu. Ale to už jsou alternativní dějiny. No. A to je asi pro dnešek všechno. Probrali jsme historické a akademické pozadí národního obrození a příště už se podíváme na to, jak vypadaly první pokusy o uměleckou, básnickou tvorbu téhle doby, no. Tedy přelomu 18. a 19. století.